naše kočka Micka. Budou tady různá čísla ze zvířátky s našimi mazlíčky, které máme moc rádi. Mazlíme se s nimi. Tak, jako první naše kočka Micka. Ta vám především uplete svetr. Tak, jednu jednici, drž to pořádně, sakra. Máš druhou, lupíčko, nešel tu nitku zase. A my bychom se třeba nějaký vzoreček, tak třeba tady paní z první řady počte nám ten růžový svetříček. Takhle si zahalte, děkujeme. Tak vidíš, Micko, tak se takhle položím a pleť. Ještě první řady, to je největší. Tak, 3, 2, 1 a plete. Micko, kšt. Fuj. Vemte si to a Ariel to spraví. Tak doufám, že druhé číslo bude povedenější. Potřebuji nějakého dobrovolníka, třeba tady pána. Pojďte sem. Tak, jak se jmenujete? Karel, vítám vás. Tady Karle. Vystoupení. Ano, budete mít krásný zážitek. Tady si stoupněte, nic nemusíte dělat. On to Emílek už umí skoro sám. Tak, Micíku, pojď sem. Co si myslíte, že bude za zvířátko? To byla kočička? Pejsek? Ne, to by bylo moc jednoduché. Nechte se překvapit, číslo bývá krátké.